Hezké odpoledne vám všem, milí diváci. Je tady první díl magazínu Cestujte s námi. Magazínu, ve kterém vás každou poslední středu v měsíci vezmeme na ta nejzajímavější místa Jihočeského kraje. A jak už někteří z vás nejspíš poznali, dnes navštívíme Vyšehradský klášter. Impozantní gotická stavba vyrostla na západním okraji městečka v roce 1259, a to jako akt vděčnosti za záchranu života. Vok Rožmberek se málem zde utopil a když byl zachráněn, tak vděčnosti vůči Bohu tento klášter založil. Duchovní místo Rožmberku je zároveň i jejich rodinnou hrobkou. Jediný Vilém je pochován v Českém Krumlově. V prosinci roku 2009 byl zde proveden vůbec první archeologický průzkum. To je historická událost, kdy teď se ukázalo, v jakém stavu je. Smrtí toho posledního Petra Voka 6. listopadu 1611 ta hrobka byla uzavřena definitivně a nikdy nebyla otevřena. S výjimkou několika málo let zde po celá ta staletí žije řád cisterciáckých mnichů. Klášter znovu dáváme, jak si říkáme, po té stavební stránce dohromady a znovu sem zveme hosty. Je to místo, kde jsem se narodil a kde jsem vyrůstal, tedy vlastně klášter od řeky Vltavy a i celý ten areál znám důvěrně. Já si ho jako dítě pamatuju jako zelený, zdevastovaný objekt, po jehož půdách jsme jako děti běhali a jehož sklepení jsme zkoumali a mohu dost intenzivně vnímat i tu proměnu, kterou klášter prošel v posledních letech. To je jedno z těch míst, které je z hlediska takového, bych řekl, poznávacího putování po jižních Čechách úplně základní. Výhodou Vyšehradského kláštera je fakt, že je otevřen prakticky celoročně, buď automaticky nebo po dohodě. Co se týká návštěvnosti, ta čítá na 30 000 návštěvníků ročně. Lidé sem přijíždějí obdivovat nejen Rožmberskou hrobku, ale samotnou monumentální architekturu či honosné knihovny se 70 000 vzácných rukopisů. Jsou tady i další věci, a to pro rodiny s dětmi. Dovolte mi zmínit poštovní muzeum, kde kromě známek můžete vidět i přehled vlastně kočárů. Pro milovníky techniky je zde malá vodní elektrárna. Samotné městečko je turisticky zajímavé. V létě se na Vltavu vydávají tisíce vodáků. V zimě naopak lyžaři ocení nedaleký lipenský ski areál. Pro všechny pak jsou otevřeny právě brány kláštera. Doufám, že jsme vás dnes inspirovali k zajímavému výletu. Pokud skutečně vyrazíte do Vyšehradského kláštera, nezapomeňte sebou rožmberský pas. Nashledanou a zase za měsíc cestujte s námi.